Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Eurocity číslo 458 ze stanice Praha hlavní nádraží do stanice Zürich Hauptbahnhof. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice Praha Holešovice, pravidelný příjezd v 18 hodin 34 minut. Ladies and gentlemen, welcome on board the Eurocity train 458 from Praha hlavní nádraží to Zürich Hauptbahnhof. You can find more detailed information concerning the train journey in the Můj vlak mobile application, or you can obtain it from the train crew staff. We wish you a pleasant journey. The next stop is Praha Holešovice. The scheduled arrival is at 6:34 p.m. Sehr geehrte Fahrgäste, wir begrüßen Sie im Eurocity-Zug 458 aus Praha hlavní nádraží nach Zürich Hauptbahnhof. Nähere Informationen zur Zugfahrt finden Sie in der mobilen Anwendungen Můj vlak oder Sie erhalten sie vom Zugspersonal. Wir wünschen Ihnen eine angenehme Reise. Der nächste Halt ist Praha Holešovice, planmäßige Ankunft um 18:34 Uhr.